Učí se na kuchaře a své dovednosti dokáže Jiří Zicháček i prakticky zužitkovat, třeba nakrmit kamarády. Ve volném čase rád jezdí na kole a i když není žádný přeborník, obstojně hraje fotbal. Málo kdo by řekl, že tenhle kluk si prošel už několik zařízení pro osoby se zdravotním postižením. Kontakt s rodinou udržuje jen částečně. Tatačka si vždycky vzpomene. A mamka? Mamka to ne, to už nevolá. A víš proč? Udělala mi problémy. Kum, tak jako. Zavřela mě doma, vždycky nechala doma, když někam šla. Jirkovým domovem se v poslední době stal Hrádek, domov pro osoby se zdravotním postižením ve Frištáku. Historický objekt Jadrničkovy vily se zahradou působí poklidným dojmem, ale jen někdy. Stává se, že je tu pořádně rušno. Společná setkání s přáteli z jiných domovů tu nejsou ničím výjimečným. Hraje hudba a zábavu tady umí dobře rozproudit. Jenže když má přijít návštěva, je potřeba nachystat i nějaké občerstvení. Také o to se musí někdy postarat sami uživatelé domova. I když by se bez dohledu pracovníků Hrádku zřejmě neobešli, i tak zvládli pečení perníku pro větší množství lidí bez komplikací. Uživatelé domova mají den naplánovaný individuálně podle svých schopností. Chodíme ven na vycházky, chodíme nakupovat, chodíme. Potom chodím do dyšu, se pracovat. Pokud to míra handicapu umožňuje, chodí klienti Hrádku do školy. Jiní pomáhají v různých profesích nebo i přímo při některých aktivitách v domově. Mezi oblíbené činnosti pak patří i různé druhy terapie. Co tam jako vidím jako plusové, to je rozhodování se svobodně. To znamená, že i když jako se vás dá si vyberu červenou nebo modrou pastelku, iž to je jednoduché rozhodování a mnohdy tam klientům třeba chybělo. I formou jako v dramaterapii si můžeme zahrát příběhy, ty životní, které nás můžou potkat. Různé situace se hrajou, můžeme tady imaginárně vytvořit různé věci, které potom budeme používat třeba v běžném životě. Nácvik dovedností se pak dobře hodí v praxi, například když jdou klienti nakoupit do obchodu. Také na Jiřího ale čeká do budoucna velká změna. Někteří z klientů budou mít možnost stěhovat se do menších domků a bránu domova tak opustí. Nový život nabídne větší soukromí, ale bude klást i vyšší požadavky na jejich samostatnost. Na to se je snaží místní pracovníci připravit a tak na Hrádku nejsou výjimkou, nazvěme to třeba hodiny praní nebo vaření. Jak jim to jde? Určitě jim to jde dobře, hlavně některé činnosti, které je baví. Ty, které nebaví, tam je to trošku horší, jako každý den si uklízet. S tím mají především někteří muži problém, že jo, ale tak to máme všichni. Určitě je to baví z hlediska toho, že to vnímají, že vlastně tím se posouvají dál. Trošku problém je v tom, že pokud je to stále ta příprava v rámci toho ústavu, toho zařízení, tak je to jenom jako kdyby hra. Hrajeme si, připravujeme si, učíme se. Je to jak ve škole, kdyby se učili, ale pak přijde ten normální život, který mnohdy tady tyto klienty posune obrovsky dál, když oni se přestěhujou, tak něco, co třeba i nezvládali v rámci toho ústavu, v rámci té přípravy, tak najednou zvládnou za mnohem kratší dobu. Kolikrát se setkávám se situacemi, že klienti jsou na tu změnu víc připraveni, než vlastně ta veřejnost a ti zaměstnanci. A ty zaměstnanci ne z toho pohledu, jako že by to s nima mysleli špatně, to vůbec ne, ale z toho pohledu, že se je snažili po celou dobu chránit a udělat jim bezpečné prostředí. A to bezpečné prostředí není normální, že jo? To bych chtěl nějaké bez bariéru ve bydlení a ještě nevím, jak je do budoucna. Přípravě na nový život nejde ale jen o učení běžných a často ne moc zábavných dovedností. Klienti si zkouší i focení nebo natáčení na kameru. I tak to zkouší zaznamenat svůj život, to, co je zajímá a je pro ně důležité.
Na Hrádku poskytují dva typy pobytových sociálních služeb. Domov pro osoby se zdravotním postižením a týdenní stacionář pro osoby se zdravotním postižením s celkovou kapacitou 37 míst. Domov slouží lidem od 15 do 50 let. Také tohle zařízení se dostalo mezi domovy, kde má dojít k takzvané transformaci sociálních služeb, tedy změně v péči o klienty. V podstatě ústavní přístup by měl být nahrazený individuální péčí tak, aby odpovídal potřebám každého člověka. Vůbec se nebál. Ne, aby se nebál. Myslím si, že jim to přinese větší soukromí, protože v současné době je poskytovaná služba ve vícelůžkových pokojích a je normální žít v pětilůžkovém pokoji a ještě ten pokoj je průchozí. Zatímco v západoevropských zemích pojem transformace sociálních služeb je ve společnosti pevně ukotven již několik desetiletí, v České republice probíhá proces teprve krátce a pomaleji. To, že se na Hrádku snaží co nejlépe jeho obyvatele připravit na nový život, se děje v souladu s projektem, který tu nazvali První krok k transformaci. Co se týká činností v projektu, který realizujeme, tak těch je strašně moc. Navázali jsme v prvé řadě na vzdělávání pracovníků a na jejich odborný rozvoj. Je to především z důvodu, že pracovníci se musí intenzivně věnovat práci s klienty. Tím pádem spolupracujeme s odborníky na oblast sociálních služeb, na problematiku standardů v sociálních službách, transformaci. Autoři projektu chtějí oslovit širokou veřejnost, upozornit je na život lidí s postižením. Svým způsobem, když to tak vezmete, tak své sousedy si nevybíráme. Oni prostě vedle nás se nastěhují, protože si koupili ten domeček a proto jsme třeba i tu naši kampaň nazvali Jsem tvůj soused, to je naše reklamní kampaň, protože si myslíme, že je to hodně důležité, ty sousedské vztahy, takové ty echt sousedské vztahy. A já bych jenom prosila všechny, vedle kterých se tito lidé nastěhují, ať zkusí být trpěliví, ať zkusí přijmout to, že vedle nich se nastěhovali tito lidé, protože je můžou obrovským způsobem obohatit. Celé to komunitní je o tom, že si lidi na sebe zvyknou, když vedle sebe žijou. A že si prostě naráz řeknou, no tak ale tak sousedovi štěká pes, no tak jako jo, tak takhle si to řeknou a v podstatě jo, jako si na sebe zvyknou. A jde o to, aby si ty lidi na sebe zvykli. Jistě, že může nastat nějaká krize, ale ta nastává u lidí zdravých i nemocných, ve které ty lidi potřebují nějakou péči intenzivní typu nějaké nemocnice nebo psychiatrie a tak dále, ale to všechno je akutní péče, krátkodobá a ty ústavy nemůžou vyřešit tady toto. Kebara najít si nějaký, hlavně aby na to byly peníze na ten byt. Aby tam byla kuchyň, koupelka, obývák, pokoje nějaké. Já aby jsem stál, měl jsem se určitě zuby, myslím, že do práce, musím vařit. Od rána do večera, z večera ze dom. Vést běžný život v běžných domácnostech, kterým žijí jejich vrstevníci. Takový je často sen řady lidí, kteří teď žijí v domovech pro osoby se zdravotním postižením. Zdá se, že oni nemají ze změny strach. Teď bude záležet na zbytku veřejnosti, jak rychle přijme, že Jiří, Martin nebo třeba Honza jsou jejich sousedé.